cosi strašlivého se začíná probouzet v hloubi Arkhamského muzea. Vadí mu dokonce samotné expozice a bádání lidí. Zmítá jim prastaré zlo a děsivý cíl. Bytost, které musíme za každou cenu zabránit, vstoupit na tento svět. Asi si o mě kvůli tomu, co hodlám udělat, budou myslet, že jsem ztratil rozum. Při svých studiích jsem dospěl k názoru, že toto nebezpečí není v historii lidského rodu ojedinělé. Samotná skutečnost, že lidstvo přežilo až do těchto dní, svědčí o tom, že je možné této nepředstavitelné hrozbě úspěšně vzdorovat. Bohužel to není tak jednoduché provést. Mezi artefakty, které jsem měl to štěstí objevit, se mi jeden konkrétní symbol zdá zvláště důležitý. Symbol urputného vzdoru a ochrany se značnou mocí. Předkové ho nazývali Temné znamení. Temné znamení je svižná kooperativní hra pro jednoho až 8 hráčů od autorů hry Arkham Horror. Každý z hráčů se vžije do role jednoho z 16 vyšetřovatelů, kteří svádějí zoufalou bitvu s časem, aby zabránili příchodu hrůzného prastarého. Vyzbrojeni mocnými předměty, doprovázeni vlivnými pomocníky a vybaveni mystickými znalostmi, dávají vyšetřovatelé všanc svou příčetnost i vitalitu při pátrání v hlubinách Arkhamského muzea po temném znamení. Starobylém symbolu, které dokáže zapudit prastarého zpět do nicoty a vyšetřovatelům přinést vítězství ve hře. Ale tikot hodin je neúprosný. Každou půlnoc je prastarý našemu světu blíž a blíž. A pokud procitne, vše, co známe, bude svrženo do temné propasti, ze které není návratu. Při pátrání po těchto mocných artefaktech prozkoumávají hráči nadpřirozené jevy v různých zákoutích muzea. To je znázorněno na kartách dobrodružství. Na začátku hry nejprve zvolíte konkrétního prastarého, kterému budete čelit. Poté vyložte doprostřed stolu lícem nahoru 6 ze 48 možných karet dobrodružství. Velké množství různých kombinací zaručuje, že se vyšetřovatelé velmi zřídka setkají se stejnou skupinou mystérií. Při plnění karty dobrodružství musí hráč přiřadit symboly hozené na kostkách všem cílům na kartě dobrodružství. Hráč na tahu nejprve hodí celou svou zásobu speciálních šestistěných kostek. Podle hozených symbolů se rozhodne, jaký cíl dobrodružství bude plnit jako první. Poté se může přesunout na další cíl dobrodružství. Ale buďte opatrní, kostky použité ke splnění jednoho cíle nelze hodit znovu při plnění dalších cílů na stejné kartě dobrodružství. Pouze chytré využívání všech možností vám dovolí obstát proti náročným výzvám z hlouby muzea. V tomto příkladě hází archeolog Monterey Jack šesti zelenými kostkami a hodí následující symboly. Podívá se na cíle dobrodružství zobrazené na kartě. S tímto výsledkem může splnit oba cíle. Rozhodne se tedy pro spodní cíl a přesune na něj odpovídající kostky. Všimněte si, že ačkoliv cíl požaduje pouze 3 symboly vyšetřování, Jack, aby tento cíl splnil, musí použít 4. Zbývající symbol vyšetřování je tak ztracen. Monterey Jack poté znovu hodí zbývajícími kostkami a snaží se splnit druhý cíl na kartě. Pokud neuspěje, musí před dalším hodem ze své zásoby jednu kostku odstranit. Jestliže Jack v některém ze zbývajících úkolů s kostkami, které má k dispozici, neuspěje, automaticky nesplní celé dobrodružství. Pokud však dobrodružství úspěšně splní, může získat různé odměny. Například žetony stop, které lze použít k opakování hodu kostkami. Pomocníky s užitečnými schopnostmi. Dimenzionální brány do jiných světů. A dokonce i mocná temná znamení, která jsou třeba pro konečné zapuzení prastarého. V případě neúspěchu v plnění dobrodružství však ztratíte příčetnost, vitalitu nebo obojí. Naštěstí každý ze 16 unikátních vyšetřovatelů disponuje různými schopnostmi a zdroji, které vám při hledání pomohou. Mnoho vyšetřovatelů se soustředí na konkrétní způsob plnění cílů a umožňuje hráči změnit symbol hozený na kostce nebo vyměnit jeden symbol za jiný. Někteří shromažďují více zdrojů, jiní umí léčit vitalitu nebo obnovovat příčetnost. Ať už vyšetřovatelé vynikají v čemkoliv, vždy musí spolupracovat, aby odvrátili zkázu hrozící našemu světu.
průběhu hry získávají vyšetřovatelé užitečné předměty a kouzla, která jim přinesou kostky navíc při plnění cílů dobrodružství. Je naprosto klíčové chytře kombinovat všechny schopnosti detektivů, předměty a kouzla. Jen tak se občas může štěstě na příhodu kostkami přiklonit na vaši stranu. Po neúspěšném hodu se hráč může soustředit. Ponechá si jeden právě hozený symbol do dalších hodů, toho ale stojí jednu kostku. V každém dobrodružství se hráč může soustředit pouze jednou. Soustředění je tedy velmi důležité při plnění náročných dobrodružství. Není času na zbyt. Hodiny neúprosně odměřují čas, který mají vyšetřovatelé k dispozici. Pokaždé, když odbije půlnoc, vyšle probouzející se prastarý svou temnou moc do tohoto světa. Mohou se objevit nestvůry nebo se posune žeton zkázy. Pokud vyšetřovatelé nestihnou včas zapečetit brány a prastarý definitivně procitne, nastává poslední zoufalý boj, kdy se vyšetřovatelé musí přímo postavit této strašlivé bytosti. Zkoumejte tajuplná mystéria. Bojujte proti nepředstavitelným hrůzám a zastavte prastaré dříve, než vyhladí celé lidstvo. Jdu se postavit tomu, co setrvává v dřímotě. S malou nadějí, že to dokáži přežít. I když to mé tělo přečká bez úhony, cítím, že mou mysl opouští příčetnost. Smrtelník nemůže zůstat nepoznamenán tím, co jsem viděl. I když někdo to udělat musí. Desková hra Temné znamení. V profesionální české verzi.